taková patrola, správný směrči mají. Ano, došlo k velké kontaminaci našeho tréninkového pole, naší arény. Já vám to ukážu. Počkejte. Tlapky, něco se děje ve stájích. Asi budeme muset pomáhat. Připravte se na misi. Všude bobky. Všude bobky. Všude třezalka. Není tráva. Všude jsou bobky. Takže máme tady bobkovou misi. A budeme se muset vydat do akce. Všechny tlapky. Tlapky už se ženou! Tlapky už se ženou! Práce pro tlapky, bobková patrola. Rodníček sbírá. Hurá! Žádná velká práce neodolá naší tlapce. I starostka maká. Jdem. Maká, běhaj. Opracuj. Dobrý. Jo. Kdo to našel?